Jak jsem se tady ocitla? No, přiletěla jsem na Koštěti. Letěla jsem směrem do Brna se svojí rodinou. No a když jsem viděla ze zhora, že se tady něco hezkého děje a že je to tady fajn a je tady spousta lidí, tak jsem přibrzdila. No a zastavila jsem se, abych si to tady taky s vámi užila. Samozřejmě patří všem zpívajícím čarodějkám.